krásné ráno, já zase vypadám úplně úžasně, to vždycky stáhnu akorát do culíku a vypadá to no, skvěle. Ale my vás vítáme dneska teda u nového videa, Natálka tady, půjdeš se ukázat? Pojď se ukázat. Jsme s Natálkou v ložnici. Řekni čau. Co máš? Co máš dobrýho? Co to je, Natálku? No, co to je? Mámy. Mámy, to není mámy. Natálky, ano, ale řekni, co to je? Šun? Mámy. Šunka? Oka. Šunka? No. Blbinky, budeš dělat? No a já tady právě sedím, Natálka tady dělá blbinky teda. Ale já koukám na videa ohledně práce a sepisuju tady plán, co bude vlastně nasepen, prostě můj pracovní, takže taková pohodička. Ježíš, co děláš? Co? Ty se tak potulinkáš. Tak, ty to jsi jako všechno vyloupala? Toto? Jo, ty to tam nechceš? Já to prostě nechápu. Opět tu na nádobí, a to jsem včera večer, nebo na večer, naskládala plnou myčku a ještě jsem to umývala zbytek v ruce. A prostě, samozřejmě já to chápu, že jo, dojedl se oběd a dámek tady chtěl krupicu, takže tam je kastrolek a talířky, ale ty voláš, pojď za mnou, pojď se ukázat, jak voláš. No, takže jako mě to nádobí fakt jako nebaví, to je hrozný. No, pojď ukázat, jak máš telefon. Opa! A ukáž, co máš. Ty máš halo? A zavolej babičce. Baba. Tak. Samozřejmě to má jenom obal, jo? No, takže já si jdu udělat kafe, vyskládám myčku. A asi zase jako v ruce umýt tady ten zbytek. Jediný, co je štěstí, že jsem včera krásně naložila řízky, udělala salát a tam už si dá jenom majonéza. Takže přemýšlím, že umýju tady to nádobí, dám si kafe a půjdeme s Natálkou na hřiště, protože je 7:30 a já vlastně budu mít oběd teraz dva, takže asi půjdeme na hřiště se podívat po dlouhé době. Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing. Tak jsem vytáhla Natálce kolo. Půjdeš na kolo? Ne. Pojď udělat hačí. Tak půjdeš aspoň zazvonit? Ne. Tak pojď zazvonit aspoň. Udělej cink cink. No, pojď udělat cink cink. No, uděláš cink cink aspoň. Ty tak zvoníš a uděláš hačí? Ne. Proč ne? Ne. Ani když tě budu držet? Ne. Mám tě držet? Ne. Jasně. Máma je z toho nadšená a Natálka nechce. A jedu. Ne. Ne? A chceš aspoň motorku? Ne. Uděláš hačí? Ne. To mi svítí do očí, že? Má v kosmetiku do brýle. Tak asi po 2 metrech se rozhodla, že ani motorka není to pravé ořechové, takže jdeme pěšky. Yeah, but... Jdeme na houpy, houpy? Jo, bude tam houpy? Dobrý. Pipi je tam. A nemám ti vzít to pití? Ty si ho vezmeš sama? Jo. A je tam pipi? Pipi. A i voda, že? Voda. Voda. No pojď. No pojď na houpy. Co to děláš na ty? Tata. Tata. Tá to jel za náma na bruslích. A jo, mistra. Chceš jít za tátou? Jo? Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked.
playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever, ever seem to be over. I saw her. So I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Shouldn't know by your rap sheet that you weren't nice. But now I am telling you I'm going to smile. But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever, ever seem to be over. I saw her. So I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. Looking back, I'm on the right track. Here she goes. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. Tak, řízky se nám smaží, bramborový salát je hotový, Natálce dokonce mega chutná, což jsem ráda. No a já ji půjdu uspat. Protože Natálka ještě nejsou řízky, tak nepapala, tak si dá takovou svačinu, že? Mm. Mm. A potom si dáš maso a bramborový salát, takže až se zbudíš. Ne. Ne. Ale jo, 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 jo. Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever. Tady teda nachystala oběd a jdu chvilku pracovat, že Natálka spinka. Prostě neděle, neděle, musí se makat v každé volné chvilce, no. Natálka spala 2,5 hodiny a teď tady jako takhle na stojáka. Papa! Závodní žrádela. Ne. Nechceš dělat hačí do židličky? Ne. Budeš papa takhle ve stoje? Ne. Ne? Umíš říct ano? Hele, táto, jsou tu zdokumentované tvoje hadry. Tak, my právě odjíždíme. Chtěli jsme původně... Táta to neumí, že na ty, tak jak máma. Neumíš to. To nesmíš přidávat totiž. No. A původně jsme chtěli někam na výlet. Tínek si hraje. Ale nakonec pojedeme akorát ke Tchánovcům a tam do kavárny, protože to mají hopa hopa, mají tam trampolínu, že na ty? Mají tam trampolínu. Protože se tady začíná zatahovat, tak aby jsme se případně měli kde schovat. Takže vyrážím. Co?
hopa? Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time, you're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them, no reason. Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever, ever seem to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I. Čau, klacni. Ještě. Tak my už jsme teda asi hodinu doma, s Natalkou jsme si ještě dali teda řízek a bramborový salát na večeři a Natalka to teďka teda zalívá tady mlíčkem. No a my se na vás budeme těšit opět příště, mějte se co nejlíp a ahoj. Uděláš čau? Čau. A řekni dobrou noc. Nebudem otravovat, že máš míčko.